Video bylo financováno z SF projektu Západu České univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si ukážeme řešení trochu složitějšího příkladu, se kterým se můžete setkat v testech. Schéma, které budeme řešit, obsahuje dva zdroje a 4 rezistory. Hodnoty všech prvků jsou uvedeny vedle schématu a naším úkolem je určit napětí mezi uzly A a D, UAD a proud protékající rezistorem R2. Nyní si ukážeme výpočet proudu IR2. Na první pohled by se mohlo zdát, že se jedná o typický příklad na superpozici. Tomu tak ale vůbec není, neboť při pozornějším pohledu na obvod si můžeme všimnout, že zdroje nejsou propojeny a jedná se tedy o dva nezávislé obvody. Je tomu tak z důvodu, že proud vodiče má vždy pouze jeden směr a aby obvody byly propojeny, museli bychom přidat další vodič mezi konec rezistoru R2 a uzel D. Protože jsou ale obvody propojeny pouze jedním vodičem, tak proud nemůže protékat. Z tohoto důvodu se obvod pro výpočet proudu IR2 zjednodušuje do následující podoby a jeho velikost určíme pomocí napěťového děliče a Ohmova zákona. Nyní si ukážeme postup pro výpočet UAD. Při výpočtu tohoto napětí využijeme definice napětí, která nám říká, že napětí je rozdíl potenciálu. Musíme si uvědomit, že napětí je vždy mezi dvěma body v obvodu, například mezi poli zdroje nebo mezi vstupním a výstupním kontaktem rezistoru. Potenciál je ale vždy v jednom bodě. Z definice tedy vyplývá, že budeme muset zjistit potenciály v bodech A a D. Potenciál v bodě A již známe z předešlého výpočtu a můžeme psát phi A rovná se UR2. Tato rovnost platí z důvodu, že rezistor R2 je připojen mezi body A, kde je tento potenciál, a nulový potenciál zdroje. Potenciál v bodu D zjistíme pomocí Ohmova zákona. Nyní, když známe hodnoty potenciálu, tak můžeme určit napětí UAD jako UAD rovná se phi A minus phi D. V popisu videa naleznete odkaz na řešený příklad simulovaný na stránce Falstad. Děkuji vám za pozornost.